Ahoj, tady Moře Plavce z základní školy ukrajinské. Dneska jsme si pro vás připravili pokus, na kterém si ukážeme, že voda na jižní a severní polokouli se točí jinak. Budeme na to potřebovat umyvadlo s vodou a sirku. Sirku dáme na hladinu, aby plavala. Nesmí se hýbat, nebo aspoň trošku. A teď začneme odpouštět umyvadlo. Sirka by se měla točit proti směru hladinových ručiček. Ale to platí pouze u nás, na severní polokouli. V Austrálii by se točila naopak. Můžeme vidět, že se točí proti směru hladinových ručiček a to znamená, že se nám pokus vydařil. Tak